Ahoj rybomaniaci, vítám vás u sledování dalšího dílu Rybomány na rybách a tentokrát to bude opravdu speciální. Jestli jsem někdy říkal, že jedeme daleko, třeba do Brna nebo do Mostu, tak teď to bude trochu horší. Jedeme totiž do Norska, do Hasvák kempu za Zdeňkem Řezuchou. Máme před sebou dlouhou cestu, několika dení, autem, strašně se těšíme a vy to celý uvidíte, jak se nám tam dařilo. Tak jsme tady, skoro 2500 kilometrů dlouhá cesta je u konce a já konečně stojím v Hasvák kempu vedle Zdeňka Řezuchy. Čau Zdeňku. Ahoj. Hrozně rád tě vidím. Já to taky. Strašně jsem se těšil, kámo. Máš se na co těšit, si myslím. Já no, hele, je mi to úplně jasný, jak se máš v posledních dnech. Mám se vystresovaně, je tady dost práce, protože tady máme hodně hostů, ale na druhou stranu teďka je konečně trošku čas, abych si užil s tebou na vodě, takže doufám, že něco ulovíme. Jasně, no hele, a tak prozraď mi. Máme před sebou vlastně týden skoro. Mm-hmm. A co jsi na nás připravil? Co by nás mohlo čekat? Já si myslím, že by tě mohla bavit tady přívlač, jo? Jasně. Takže začneme s přívlačí, protože kvůli ní jezdí do Norska jako spousta rybářů, řekl bych valná většina. A jakmile si to trošku ochytáš, tak si myslím, že bychom mohli zkusit další techniky rybolovu, jako je jigging nebo lov na maso. Mm-hmm. No tak paráda, hele, já si musím přiznat k jedné věci. Já jsem nikdy v životě nechytil mořskou rybu. Takže to bude premiéra, no možná ta premiéra bude za chvilku, protože my vyrážíme na vodu. Jo. A dneska konkrétně budeme dělat co? Dneska budeme vláčet, protože je trošku větrněji, máme trošku větší drift, než bych si představoval. Takže budeme vláčet a zkusíme ulovit nějaký polaky, kelery, makrelku. Nádhera. A teda, máte se na co těšit, věřím, že těch ryb bude spousta. Jdem na to? Přesně tak, jdem na tak to. Tak jdem. Tak jsme dojeli na místo, nebo teda doskákali jsme na místo a jsme na místě, jako já tady stát opravdu nemůžu, vidíte Zdeňka, že je úplně v klidu, s kým říká, to nejsou vlny, já to asi teda dám v segě a možná uvidíte i, jak se zakrmuje do moře. Důležitý je, když zakrmíš, tak já si tam dám waypoint, aby jsme se tam furt vraceli. Jo, výborně, výborně. No jinak máme tady velkou jigovku, vík. Jo, teďka fakt to táhne, jsou velký vlny, velký drift, takže musíš použít prostě těžší výbavu, takže 100 gramová jigovka by ti to šlo ke dnu a pak zkusíme něco uvláčet. Jo. V dnešních podmínkách to nebude vůbec jednoduché. Tak Zdeněk bude zkoušet něco uvláčet a já se budu zkoušet nepozvracet, jdem na to. Jdem na to. Pust to na dno a pak jako přitahuj. Musím vám házet hodně daleko? Nemusíš, on je velký drift, takže stačí jako skoro pod nohy v podstatě, jo. Vidíš, jak je velký drift, tak to stačí takhle odhodit. Jo, a počkám, až to dopadne, jo? Počkáš, až to dopadne, klidně si nech cívku a v podstatě, jak se ti to zpomalí, to odvíjení, jo, tak to znamená, že seš na dně a můžeš začít vláčet. Tak. A teďka, jak jsi zvyklý z Čech, úplně klasický, můžeš do toho jako to, nebo zpomalit ten pohyb, zrychlit ten pohyb, jo. Prostě záleží jako čistě na tobě, na tvé fantazii. OK. Jo. Záběr? No asi ne. Hele, kolikrát třeba treska polak, jo, tak ta ti zatím jede, že ti do toho třikrát jako tak nějak dobne, pak ti třeba ten prut stěžkne, jo, takže ty záběry nejsou jako někdy až jako agresivní, jak si lidi myslí na moři. Jo. Hele, dneska fakt máme rychlej drift a říkám, nebude vůbec jednoduchý vůbec něco chytit. Jo, no, jo. Protože ten drift je fakt rychlej. 2 kilometry v hodině a to je moc prostě. Když budeš na té větší hloubce, tak klidně můžeš přidat na rychlosti toho navíjení, jo? Protože pak už není tak vysoká pravděpodobnost na tresku pola, která má ráda vlastně pomalý pohyb, ale pak je větší pravděpodobnost na kelera, tresku tmavou, který vyžaduje jakoby rychlejší pohyb. Jo? Ono reaguje fakt na pohyb. Tak jsme dali prvních pár hodů. Můžu vám říct, já vím, že třeba někteří z vás
jste na tohle zvyklí, nebo jste chytali v ještě mnohem horších podmínkách, ale jako nejsou to malý vlny a když to děláte poprvé, soustředit se na žaludek, na to kam koukat a na tyhle šílený vlny a ještě do toho chytat. Hustý. Tak Zdenkovi se nás želelo. Viděl na našich očích, mě a tady Kuby, co drží tu kameru, že už to jako je moc. Takže jsme jeli do fjordu, díky Zdenku. Říkal, asi tady bude mít ryb. A zase na druhou stranu si říkal, že v těch vlnách nic jednoduchého chytit. Tak? Jasně. Já si myslím, že tak to bude ideální. Jsme udělali dobře, protože najednou máte takovou hezčí barvu, se mi zdá. Já ji upravím, ale víš? A my jsme říkali, tady u té skály musíme chytit rybu. Chceš podběrák? Jo, tam je za tebou. Ale když na moři fouká, tak si poradíme jinde, ne? Zajedeme přesně. Do fjordu, kde je klid. A... Kámo, mám radost. A ještě jsme se bavili, tady by byl tak krásný chytit rybu. U týhletý jo, tady u tý hory. Příkry skály, to je nádhera prostě. A jak přišla úplně jak u dna? Jo, normálně jsem tam si hrál nad dnem, ona je to troška obecná a oni to mají takhle rádi vlastně, když si hraješ nad dnem a takhle sbírají potravu nad tím dnem. No, vidíš. Obecněčka, víš? Jo, dreska obecná. Hezky jsi to poznal. Ty, protože jsi to před chvilkou řekl. Namočím si ruku. Tak, pojď za mnou, děvče. Na takovou malinkou gumičku. Krásně vybarvená. Tady ve fjordu vždycky kolem těch skal jsou naprosto luxusně vybarvený ty ryby. No a zabrala takhle na dropshot. Aha. Protože kolem těch skal je to docela fajn na ten dropshot vlastně. Krásně to můžeš vodit, jak to padá dolů. Pěkná rybička, krásná, ne? Krásná. Taky pustím. Mám radost. A chytnu ji za 3 roky, až bude mít metr, ne? Čau. Jo? Tak jsi to odšpuntoval, tu naši výpravu z Dendo. Jo? Bombice. Tak Zdeněk mi tam dal peříčko a říkal, instantně tam budeš mít rybu. Tak jsem to pustil na dno, jdu na to. No, zrychlej trochu pohyb. Tak. Už tam byla. Já vím, no. Takže když to jakoby proto prodrbal, tak pak může zase tak dolů. To zase pustím dolů teď už? Jo, jasně. Tak to pouštím to dolů, jo? Učte se. Já jsem zkušenej námořník. A nepozoroval jsem se zatím. Ale je fakt, že doteď jsem byl schovaný ve fjordu. Kopou do toho. No. Fakt jako cítím drbance vyložený. No, však. No. Ty bláho. Furt přejíždím ne přes ryby, nebo já nevím, co se tam děje, ale do toho se pustí dolů. Tak nevím, no. Ne, to musí jako, tohle to musí fungovat. Zdeněk nás vzal totiž na moře, kde nejsou ryby. Když se podívej na to. Jo. Je tam? Vždycky než řeknu, že nejsou ryby. A to je nějaká lepší. To je lepší. Hele, minule jsem řekl, že nejsou ryby, měl jsem záběr a teď zase. Já jsem říkal furt. Budeš to furt říkat. Tady nejsou ryby. Já úplně miluju vždycky, když zasekneš tu rybu a ten první výpad, jo, jak jede přes tu brzdu. Jasně, jasně. A toto nemám úplně povolený, jo. A já mám taky rybu. Ha, ha, double. Dublík. No konečně.
Moje první mořská ryba. Co máš ty? Polaka. Polaka. Krásný. Pěkný. A já? To Kellera. Je Keller, viď? Jo, jo, jo. A už se vyháčkoval sám. Počkej, myslíte na prutu. Já jsem se zaháčkoval. Já ti ukážu Polaka, jak vypadá. Super, nádherný. A pak tě odháčku, ať můžeš dál chytat. Krásný, krásný. Krásně, jak je zlatavý, jo, to je nádherná ryba. Sportovní ryba, jo, často se chytá právě na lehkou vláčku. Lidi to milujou tady v Norsku, tady tyhle ty ryby. Tak půjde zpátky, ne? Krásná ryba, to víš, jo. Tak čau, kámo. Mhm. Kolik jsi jako dorostl? Jak moc byl tenhle velký nebo malej, víš, jako? Hele, treska Polak je krátkověká ryba. Takže on se dožívá maximálně 7 let a když chytíš Polaka přes metr, tak je to už fakt jako trofejní ryba, jo. Hodně trofejní ryba. A tady tenhle, ten, dejme tomu, že měl 70 cm, tak zhruba nějakých 4, 4,5 roku života za sebou, jo. Takže nebyl úplně malej, ale zase ne úplně ten trofejní. No, je tam. Super. Tak pojď. Keller. Menší. Menší Keller. Treska tmavá neboli Keller. A potom. Tak. Asi si radši sednu. Moje oficiálně první mořská ryba je Keller. Děkuju. Převelice. Rybičko. Bomba. Čus a pošli většího. Ty se taky dorůstají větších velikostí, ne? Kelezi. No, to můžeme jít 1,20 m. Cože? No. Fakt? Jo. Ty vole, ona tam byla dřív než z propadu. To, jo, z propadu. Další Polak, teda Polak. Keller. Zdeněk měl pravdu, chytám tady Kellery na hod. Tohle je nějaká pátá, šestá ryba. Nazdar. Zábavný, baví mě to. Hele, a Racek, minule mi ho sežral, vy to možná nevíte. Nevím, jestli jsme to skvěle natočit, ale hodil jsem Kellera do vody a Racek přiletěl. Sežral ho, takže jsem nakrmil jsem Racka, no. Tak poslední ryba prvního dne, máme pod sebou asi tisíce Kellerů, protože to prostě berou na hod. Máme možná už skoro půlnoc, takže jsme trošku unavený. Máme před sebou spoustu krásných dalších dní a určitě spoustu ryb. A Keller jde zpátky do vody. Den dva, na moři pořád fouká. A protože Zdeněk je hodný kluk, tak se nás želelo, že dneska teda nás nechá být. A jsme ve fjordu a budeme chytat na feeder, viď? Přesně tak. Mě vás bylo hodně líto, víš, tak jsem si řekl, že dnes nepojedeme na moře a že budeme chytat ze břehu, protože bych chtěl ukázat i, že ze břehu to tady jde a že to je celkem zábavný. Hmm. Takže teďka nás čeká feeder. No, co a jsi připravil? Hele, je to dost podobný, jako u nás v tuzemsku, akorát tady trošku to děláš jinak, protože samozřejmě nemáš tady nějaký halibutový krmení a tak dále. No jasně. Takže já tady mám obyčejnou strouhanku, jo. Aha. Pak mám tady krevety, což je velká partie potravy tady pro norské ryby. Mm-hmm. No a pak tady filátka z nějakých starších ryb, které už bychom asi nesnědli a bylo by škoda je vyhodit, takže můžu využít takhle. Super. Jo, takže klasicky rozmíchám si klasicky vlastně tu strouhanku, pak přimíchám do toho tady tyhle větší částečky. Jo, takže tohle nepůjde na háček, to je krmení. Ne, na háček už pak budeme dávat celou krevetku. Jo, jo, samozřejmě jo, jo. Ze začátku třeba voloupeme, mm-hmm. A když se nám to rozjede a budeme mít víc záběrů, tak pak už ji tam budeme dávat celou tu krevetku. Mm-hmm, jo? Mm-hmm, super. Jsme tady v takovém zapomenutém přístavu. Je tady spousta potopených lán, řetězů a tak dále, takže občas bývá docela obtížný jakoby
tady někde nevyset, jo, je tady dost vázek, ale na druhou stranu si myslím, že máme opravdu velikou šanci ulovit platýska, což je taková placatá ryba, z jedné strany tmavá, z druhé strany bílá, no a taky piskouna, což je hezká barevná ryba, kterou bys chtěl normálně i do akvária. Tak? Tak jsem zvědavý. A je fakt pěkná. Ono, my to teďka dovlhčíme, ale ono to bude ještě chviličku pracovat to krmení. Proto to krmení vždycky dělám jako první, abych pak měl čas ještě si nachystat pruty a tak dále. Jasně. Jo? Tak, myslím si, že teďka by mohlo stačit. Takže do toho dám takhle nakrájený a připravený ty filetky. A zároveň ty krevetky, jo. Musíš tam mít nějakou takovouhle větší část, aby vlastně ta ryba se měla o co zastavit. Kdybych tam měl jenom tu strouhanku, tak je to až tak nezajímá. Jasně. No a teďka tady mám sea booster. To je velmi, velmi pěkný, velmi dobrý atraktant. Fakt to smrdí neskutečně. A myslím si, že do toho krmení nám to pomůže. Jo, dělá se jich spousta variant. Tady je herring. Tak. Což je vlastně sleď. A teďka tam dám ještě makrelový olej. Úplně cítíš to i na tu dálku, ten smrad? Jo, je to fakt síla. No. Já si myslím, že by nám to mohlo pomoct, jo? Protože ta strouhanka sama o sobě jako samozřejmě nějak jako nesmrdí, jo? Ale tady tohle to by mohlo být dobrý. Tak hop, máme připraveno. A teď se vrhneme na to, aby jsme připravili pruty. Dobře. Jo? Klasická průběžná feedrová sestava, netřeba vymýšlet nic světoborného. No a teďka bude dobrý, abychom si nahodili párkrát do určitého místa a tam, kde nebudou vásky, kde budu mít jistotu, že budeme chytat úplně bezproblémově, tak tam si to zaklipujeme, zakrmíme si tam a budeme se tam vracet na to místo. Jasně. Takže ty se tam budeš házet a zjišťovat vásku, jo? Přesně tak. Ono je docela potřeba počítat s tím, že je tady opravdu hloubka a je tady třeba nějakých 10-15 metrů, takže bude chviličku trvat, než to krmítko dopadne na dno. A i z toho důvodu je dobrý to krmení udělat trošku lepivější, jo. Ale ze začátku bych tu krevetku oloupal, protože nevíme, jak nám to půjde a jak ty ryby budou reagovat, takže tam dáme spíš menší sousto, nežli větší. Jasně. Sousto. A já mám takovýhle úhořový háčky se zpětnýma hrotama, takže na nich ta krevetka krásně drží. Aha. No a pak už ji jenom prostě takhle napíchnu, hop. A můžete letět do vody. Ten klip tam vlastně může zůstat z den do furt, vík? Přesně tak. Nemusím ho jakoby při ryby jako sundávat. Ne. Tady nejsou natolik velký ryby, aby to... Jinak teď je důležitý, prostě budeme čekat takových 10 sekund, než to dopadne na dno. Já si ten prut dávám ještě trošku dopředu, protože pak nemusím o tu vzdálenost to úplně dorovnávat navijákem. Jo? Takže nechám to dopadnout ke dnu a pak počítej s tím, že budeme ještě muset párkrát domotat, protože aby jsme tu špičku vlastně dopnuli. Jo? Tak vidíš to? Teď už to padlo na dno. Jo, pomalu dávám. Do vidličky, jo, citlivě. Tak. Máš připraveno. Paráda. Teďka už můžeš čekat na chvění špičky. A pokud se ti zachvěje, tak sekej. Zdeněk mi říkal, chodíš běžně, ne? V Čechách na feeder, říkám, ne. Poprvé vlastně opravdu jako sám u svýho prutu. Nevím, jestli jsem seděl u nějakého to natáčení, tak budu na moři. To je skvělý, parádní. To je teda docela novinka, no. Tak si dej židličku. Jdem na to. Chytej. Mně se zdá, že tu špičku máš hodně doplou. Zkus to už zase přehodit. Přehodit, jo? Jo, zkus. Zkus tím přiseknout trochu, jo. Nemusíš hodně. Jo. Něco tam je, ne? Určitě. Ty vole, nevím. Jo, je. Já mám rybu. Je, piskou, krásný. Já mám rybu. Jak je to možný? No, protože on tam byl. On tam byl, ale jak ti to cukalo, tak to jakoby ne to. Přizvedni ho a už tak ho vytáhni. To je nádherná ryba. Ty bláho. A to je ta akvarijní, o které jsem mluvil, jo? Piskou. Podívej na něj.
Nádherná rybička. Chytil jsem akvarijní rybičku. Mám ne, radost. Ne, tohle to udělá mnohem větší radost, než nějaká obrovská ryba, kterou chytíš na moři. Přesně. Jo? A ti piskouni jsou navíc jako fakt hezky zbarvení. Oni můžou být i modrou barvu. Fakt? Tak třeba chytneme ještě modrou. Tak co? Můžu ho pustit? Hok je tam. Tak běž. Čau. Jo. Ryba? Jo. Paráda. Stejně hezky se dívat tady na ten fjord. Je. A u toho proměnit záběr, jo? Vidíš za špičkou ty hory. A... Úplně to chápu, kámo. Je další piskoun, ale ten je zase jinak zbarvený. Ten je úplně jiný. Větší a tmavý takový. Jo, krásný. Ty bláho. Ten je fakt úplně jiný. Jo. To je výhoda. To je fakt akvarijní rybka. U těch piskounů, že oni mají opravdu jako neskutečné barvy. Jo. Fakt tady ty akvarijní rybky, to je neskutečný. Udělala mě radost. Super zábava na feeder ze břehu. Tak mám další rybu. Zase piskou, říkám to správně? Piskou. A tentokrát, podívejte se, to je neuvěřitelný. Normálně si přijdu si jak někde na Maledivách. Chytám akvarijní ryby. Podívejte se, pořád stejná ryba, měli jsme 3 na břehu, každá je úplně jiná. Nádherný, bože, ten je fakt akvárka, jak zde. Je, podívej na ty jeho zuby, vidíš to? Ty jsou to, jo. To bys nechtěl, aby ti pomuchlo prstí. Tak na feeder máme skoro odchytáno, ne? Ryba za rybou, tak to zkusíme i na plavačku. Tak ty budeš chytat na plavačku a já zůstanu u feedru. Přesně máš tak. Máš krásný naviják. Ten se ke mně náravně hodí, co? Ano. Jo. Je tam ryba? Jo. Hele, dublík, tak já jsem přitáhl teď rybu na feeder. Zdenda má rybu naplavanou. A máme oba piskouny. Jenom já mám teda většího o dost. Ten je možná zatím největší. No, nemachruj, no. Zamotaný v travách. Hele. Nádherná ryba. Zase úplně jiná. A já mám takovýho tmavšího, koukej. Tak dostal jsem záběr, ani jsem to nepoložil do vidličky. A nech pochopíte, co mám. Zdeněk říká, ty vole, ty máš kraba. On to drží za krmítko. Hele, krab se drží za krmítko, to musíte vidět. Hele. Už to pustil, hele, pojď natočit, zvládneš to? Už tam padá ke dnu krab a on se držel za krmítko. To je neuvěřitelný, takový velký krab, ty bláho. Tak další druh ryby do naší sbírky, je to vlastně treska merlan, neboli treska bez vousa, a ona tady je jediná treskovitá ryba, která vlastně tady nemá ten vous ze spodu. Aha. Jo. Takže krab, piskou na treska zatím. Tak. Je tam ryba. Ryba! Jo, je tam. Yes! Bojuje. A už ti nachystám podběrák, ne? Jasně. To měl poměrně hluboko teda, čověč. Jo. Nebude malá, ale nevím.
Ale tedy by bojují úplně jinak, vich? Třeba to bude čudla. Mám pocit treska obecná. Treska obecná. Slušná. Tak mě unaveď ke mně. Yes! Krásná super. Treska, kamaráde. Jak je pěkná už? Nádherně vybarvená, jo, není to špatná ryba. Takhle krásně gumičku měla. A podívej, jak je krásně vybarvená, jaký má barvičky. Nádhera, mám obrovskou radost. Že to je moje první treska, to asi nemusím zmiňovat. Bombice. Chceš jít do ruky nebo ji mám pustit? Tak já si ji vezmu, první rybu si musím vzít. Tak dobře, já ti ho nechám tady. Mám velikou radost. Musím říct, že ta ryba v podstatě není vůbec jako nějak extrémně dlouhá, ani těžká, ale ten souboj je opravdu jiný než sladkovodní rybou. Prostě ta ryba to rve ke dnu. Je to krásný souboj. Bombice. Tak čau. Zpátky do svého království a my pokračujeme dál. Ryba. Hezký. Je tam. Yes! To bude zase obecně čekáno, se urna. Myslím si, že jo, jo, jo. Teďka je obecnačkový čas, no. Ale. Ale. To bude větší, kámo. To je dobře, ne? To si piš. Jak bude nahoře, tak ti jdu pomoct, jo? Jasně. A přesně, že ten pomalejší pohyb u toho dna a práskla do toho. Přesně, že? Tak. Oni ty obecný prostě mají rády. Chvíli jsem to vedl nahoru, jo? Pak jsem si zase překlopil cívku, pustil jsem to ke dnu, jedna otočka, jo. Byla tam. Jim právě ty obecný mají rády, když to jede pomalu a když s tím seš u dna, jo. Tohle polak, ale hovado, krásný polak. Wow. Yeah. Yes. Yes. Kámo, je dobrý, věk? To je, hele, polak je krátkověká ryba, ta se dožívá maximálně 7 let a tady ta ryba má přes 90 cm, jo, to už je trofejní polak, kamaráde. Já bych řekl 94 cm polak. Ty blá. Naprostá nádhera, luxus. Krásný. Wow. Krásná ryba, kamaráde. Mám obrovskou radost. Taky zabojoval. To teda jo. Podívej, jak je zlatavý, jo. Neuvěřitelný ryby. Je to starší velká ryba, dáme ji do podběráku, necháme ji chviličku rozplavat. Dobře. A potom ji zkusíme v pořádku vypustit. Díky moc, kámo. Ale... Jo! Už jede. Už jede. Zenda má pěknou rybu. Dneska jsem chtěl Davidovi ukázat, co je to otevřené moře. A před chvíličkou vytáhl fakt nádherného polaka. A já taky tahám, myslím si, že docela slušnou rybu. Já si myslím, kamaráde, že tohle to je treska obecná. Obecněčka? Ale nejsem si jistý, ještě tam pořádně nevidím. Takže pak je to pěkná ryba. To je polak. Ne, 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 treska obecná. Jo, jo. Krásně vybarvená. Yes. Půjdeme napříč, kámo. Nádherná ryba. Takovouhle bílou gumičku z papala, osvobodíme ji. Hop. Se nám zamotala do vlasy, že? Dobrý. Yes. Jakou má velkou hlavu, všimáš si toho? Těžká ryba, ty. Jo, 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 oni opravdu na váze něco mají. Tak ji nebudeme dlouho trápit a pustíme. Tak jo. Tak. Ahoj.
Kámo, bere to, ty jo. Jo, vždycky je dobrý tu gumičku trochu odhodit, nechat propadnout ke dnu, abys to nevedlo jenom vertikálně, ale mělo to určitý sklon. A pak už střídáš tendence navíjení, můžeš si hrát, fantazírovat, můžeš cukat špičkou, jasný, motat rychleji, pomaleji. Je to na každém z nás, jo? A v tom je ta přívlač tady na moři taky hezká. Jasně. V takový ty světlejší dny, kdy svítí sluníčko jako teď, rád používám víc ty naturální barvy, jo? Třeba napodobně na makreli, napodobně na sledě a tak dále, nebo nějaká olejová barva, jo? A když je zataženo, tak kolikrát zkouším jako úplný zvěrstva, jako růžovou barvu a zelenou, jo, a fungují takovýhle barvy, jo? S těma glitrama, s těma třpitkama, jo? Ale říkám, kde jinde fantazírovat víc než na moři s těma gumama. Tady si můžeš dovolit použít úplně cokoliv a v určitý dny prostě tě zaujme to, že funguje jenom růžová barva a nic, skoro nic jiného jako, skoro nic jiného nefunguje. Jo. Tak máme za sebou nějakou hoďku a půl, dejme tomu chytání, hoďku. 3 ryby vlogy, měli jsme spoustu záběrů, brutálně si to užívám, je to úžasný. Ah, teď jsem měl záběr. Jsou tu ty ryby, fakt tu jsou a občas nám to fakt jenom něco velice opatrně potahá, třeba za ocásek. Je to třeba zase něco, co jsem vůbec nečekal. Čekal jsem, že na moři nic takového neexistuje, že ryby by mohly opatrně jenom ťukat prostě do nástrahy. Myslel jsem, že jsou to vždycky prostě jistoty, ale je vidět, že prostě nemám žádnou zkušenost s tím a je to úžasný. Tak, to je ono. Je tam. Jo? Je tam. To bylo hodně zvláštní, to jenom tak divně stěžkalo na chvilku. Ano. Hele, a úplně jinak bojuje ta ryba. To je ono. Hodně, hodně kope hlavou. Jo, jo. Nevím, co to teda může být. Já si myslím, že obecná. Obecná? No, bylo to údna, to je pravda, no. Taky máš? Jo. Dablík. Dablík! Oh yeah! Tak double na prutě. Tohle je, to je mořský rybolov. Yes! Já už jí mám tady. Aj. Jesky! Ty máš tresku obecnou, krásná. Zvádáme všechno, kámo. Dám ti podběrák. Nádherná ryba. Tyjo, to je veliká. Jo. Yes! Tak. Yes, mám radost. Můžu ti ji podat? Mami. Super. A já mám kamaráda Kellera, ne? Ne, treska Polak, nádherná. Wow. Ty blaho. Kámo. Nádhera. Yes, kámo. Krásnej dublík, kamaráde. Mám radost. Já taky. Luxusní ryby. Yes. Zpátky do vody. Tak, běžte. Dobrá holka. Jo. Už jede. Jo. Ona měla dekompresi, víš? Potřebuje se z toho zmátořit a podívej si, jak jdou bublinky nahoru, tak to krásně zvládá, zase jde ke dnu. Yes! Kámo, bomba. A podívej se, zase hele, se ti vyzvracela. Hele, podívejte, co nám tady vyblilo. A tohle zase vyblila ta moje treska, takže podívej, ten rozdíl. Masakr. Mohli bychom očividně chytat na mnohem větší věci. Jedna věc, podívej, ty tresky obecně jak se převrací, ona mi otevřela tak ti otevřela karabinu. Je potřeba na to dávat pozor a kontrolovat to, případně když ta karabina už bude špatná, tak ji prostě úplně vyměníme. Jo, okay. Jo? Další záběr ze dna, čekám další obecněčku, uvidíme, ale bylo to úplně na dně. Docela těžká ryba, pěkně bojuje. Hele, už si bereme metry, ne, už. A jo.
A jo. Tohle je pěkná ryba. Jo, jo. Hele, hele. To je velká ryba. Nebo rozhodně větší. Pojď sem. Nechce si ji, potvoře. To je velká ryba. Bude pěkná obecně, čekámo. Nemůže to být třeba i halík, nebo tak? Já si myslím, že tady by to víc hrozilo, že toto bude zase obecná, anebo polak. Wow. Nemůžu odlepit vody na tu rybu. No, to bude hezký. To bude hezký, kamaráde. Nenechám je taky vydechnout. Pojď sem. Jak ji trochu zvedám. Tak. Masakr. Je to masakr. Už by neměla být daleko. Obecná nádherná, si myslím. Nádherná obecná, já si myslím, že to se nám nevleze do podběráku. Yes! Tak ta je krásná, kamaráde. Yes! Yes, kámo! Nádherná ryba. Tak, super, v klidu si sedni tamhle napříč, já ti ji podám, super práce. Yes, kámo, mám obrovskou radost, obrovská těžká ryba, po tom celém souboji jí zvedat. Nádhera. Mám radost. To už byl jiný souboj. Tak. A zpátky do svýho živlu. Strašně děkuju, byla to bomba. A plave. Yes! Super. Takže Zdeněk tam dal nakonec vlastně nástražní rybu, takzvaný lov na maso, že zkusíme a pravděpodobně na protihalibuta.
Yes, kámo. To bylo neskutečný, protože já jsem měl přece záběr. Zasekl jsem tu rybu. A pak říkám, kurňa, je pryč. Pustil jsem to ke dnu a už jsem myslel, že tam ani nebudu mít nástražku, ale naštěstí jsem ji tam měl a mě se ta ryba k tomu vrátila. Takže já si myslím, že ani nebyla seklá na hák, ale držela jenom tu rybu. Rozumíš? Ano. Jo, myslíš takhle, jo? Že... Jo. Nevím, jestli to bude halibut nebo mník, nebo obecná. Může být všechno, co jsem teďka zmínil. Ano. Ale myslím si, že kdyby to bylo halibut, tak nám to rozjede přes brzdu, jo? Jasně. Což se zatím neděje a hodně se to převrací, takže... Možná obecněčka? Takže možná obecná, anebo mník. Tvrdý sumcovej prut, 200 gramovej a zvohlej tak, jak se patří, viď? Ano. Jo, při tom souboji zase je dobrý dávat pozor na vlny, ale opřít si takhle o bord a vždycky vypumpovat tu rybu, domotat a furt tak dokola. Už to vidím tady, obrovský tělo, vidíš ho? Jo, wow. Obrovský tělo, zatím nevím, co to je. Mník, velký mník. Wow, ale ten je. Podběrák má smysl, nebo co se jich stalo? Podběrák nemá smysl, já tady mám v bedně gafík, ten mu musíme dát. V bedně? Jo, mám. Jo. Nádherný mík, kluci. Yes. Můžu tě poprosit, že bys mě podržel prut? Ano, rád. Když tak na mě nasměruj ten silon, tak. Bláho, kámo. Povol špičku. Jo. Máme ho na palubě, půjdeme s ním dopředu, protože tam to bude bezpečnější. Já dokud vidím ten huk, tak ho odháčkuju, jo. Tak se stavu mě dáš do stojanu, prosím. To víš, jo. Tak dámy a pánové, takovýhle nádherný mník přišel na sestavu s masem, jak my říkáme, takže na celýho kelera. Zhruba na 60-metrové hloubce. Docela neobvyklý, tady tyhle ty ryby standardně bývají hlouběji, jo? Mm-hmm. Takže mám z ní obrovský radost. Masakr. Kámo, já mám jenom radost tohle vidět. Úžasná věc. Jo, to je prostě paráda. Ano. Nádhera, Zdeňku, moc gratuluju. A víš, jak vypadá mník jednovousej? U nás tu zemskou chytáme. Ano. Samozřejmě jich je málo. No. Tak tohle to je mník mořský a dosti ho připomíná, ne? Ano, zbyš. Nádherná ryba. Yes. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky.